No, děkuji, že tady byli. Prosím o podle. Když jsem mediální procházel, tak mi tady spousta lidí říkalo, udělejte tady sbírku, třeba to tady zachráníme. Teď je to ve fázi, kdy ještě sbírku na tuhle stavbu nemá smysl dělat, že bychom se složili a opravili to. Jinak 10 milionů by se asi nevybralo, ale pokud máte příležitost, těm z vás, kterých by to zajímalo, připomenu, že právě teď je nejlepší čas na to, pokud budete chtít se stát patrony nějakých drobných památek a přispívat nám na flašičnost třeba nějakým drobným příspěvkem a my vás za to budeme informovat o podobných akcích a díky vám budou kapličky, prameny a tak dále zachraňovány. Ale na druhé straně nejsme tady jediné občanské sdružení, i jiné si to zaslouží. Takže můžete se třeba stát patrona. Budete vám to sadu z nájemníku, budete dostávat informace, ale taky spousty jiných občanských sdružení, nebo v někdy taky, my to budeme rádi.